Dámy a pánové, vítejte u dalšího komentovaného zápasu ve hře Counter Strike Global Offensive. Jak můžete vidět, tak nám tady právě skončil knife round na mapě Overpass, na které se tedy první zápas tohoto hracího dne uděje. Bude to mezi týmy Inside Games a Extatus, to znamená dva ryze české celky. Samozřejmě v jejich hradách nenajdeme pouze české hráče, hlavně tady na straně Extatusu je tam také například velice dobře všem známý robutek a podobně Další oslnívá jména. My tedy uvidíme, kterému z těchto dvou celků se nakonec podaří ujmout se vítězství na této mapě a také samozřejmě získá velice důležité body. Každopádně ještě jednou mé jméno je Lelek a dneska vás celým tímto herním večerem budu provázet. Společně jsme si pro vás připravili dneska na streamu nejspíše tři zápasy. Původně to měly být tři zápasy, ve kterém jsem měl odpostavit ESUBA, ale nakonec díky Fredimu, který ještě v podstatě nebyl úplně tak k dispozici, tak první zápas bude tedy mezi extra jsem a Inside Games. Další zápas, to už by mělo být právě ve, znaní, ve znamení suby. to mělo by měla být Esuba proti Zero Damage. No a také poslední zápas kolem 21, 20. Tedy 22. hodiny by měl být zápas mezi Gunrunners a Esubou. Takže uvidíme, kdo si nakonec od tedy body a kdo bude mít zase trošičku blíže k tomu, aby se podíval jakožto hráč na Asus Finals 10 ve Světávách. Už je to za necelý měsíc, za necelý měsíc vypukne tato akce. Na které by se rozhodně každý hráč chtěl tak nějak ukázat, protože hlavně i pro vás, jako diváky, je to opravdu skvělá akce a já doufám, že se tam s vámi nějakým způsobem potkám, protože opravdu, pokud jste na této akci ještě nikdy nebyli, tak je to akce, která by vás rozhodně nějakým způsobem mohla zajímat. Každopádně. My se tady za malou chvíli podíváme do tohoto zápasu. Ještě předtím bych vál velice rád chtěl poprosit, abyste mě případně napsali, pokud byste hru slyšeli třeba málo nebo moc, protože vím, že poslední dobou, jak v podstatě vychází různý peče, jak na Xplit, tak také na CS, tak se občas ty zvuky tak trošičku upravují, tak než bych chtěl. Ale pokud bude všechno v pořádku, tak nám tady tento zápas za malou chvíli bude moc začít. Budeme tady mít tady první kolo, ve kterém tady Extatus bude hájit uh, z CT stranu, to znamená, že se bude snažit uchránit jak ten Ačkový, tak také Bčkový plant. No a na druhé straně Inside Games, tady jak můžeme vidět teďka v čele s, tečko, s tečkovým a také s AM se budou snažit samozřejmě jeden z těch plantů dobít. Zatím to vypadá, že tam bude velký pressure na ten Bčkový plant, protože tam se teďka stahuje netka 40 hráčů. Také poslední hráč a tím je uh, tečko se také za malou chvíli rozhodně bude chtít dostat uh, směrem směrem k tomu B plentu, tady můžeme vidět Frozena, který dostal už hit od svého spoluhráče teda, to se úplně nepovedlo tak, jak bych chtěl, ale ten Frozen by teďka mohl docela dost využít této pozice, protože tady Inside Games vůbec nečekají nějakého svého protivníka, na koc, ale Shade zabíjí právě tohoto hráče, no ale tady teďka zase Devil by mohl někoho zajít zádech, to se mu nakonec také nepovedlo, Robutek si připisuje alespoň jednu zlav, každopádně bomba už tuto chvíli je položená No a teď už to tady bude celé na Robutkovi a také jsem mu chtěl říct na okovy, ale nakonec ani jeden z hráčů se nakonec nedokázal postarat o žádného z hráčů Inside Games a ti si nakonec po docela pěkném průchodu na ten Bčkový print připisují první bod na svou stranu. Tak, vypadá to, že všichni tak nějak se zatím v pohodě, co se týče tedy zvuku, tož jsem samozřejmě velice rád, my teďka se tady za malou chvíli podíváme na druhé kolo, pouze teďka Devil nám trošičku zaspal, zbytek hráčů, všichni čtyři se tak nějak budou asi trošičku agresivně zpřesovat skrz ten Bčkový plant, aby se tak nějak jenom dozvěděli, jestli se tam Inside Game zase budou chtít dostat, to znamená nějakou tu informaci možná i dostali, protože Frozen tady můžeme vidět na velice agresním spotu, hlídá právě ten příchod případně skrze Monster, tam se ale v tuto chvíli vůbec nikdo nenachází, Inside Games jsou docela teďka zatažení a nechtějí vůbec nechat nic náhodě, to znamená mezi tím se také oko, Vrátil na ten Ačkový site, a společně hlavně tedy s Devilem se budou snažit najít někto, někoho ze soupeřů. Teď jsme tady mohli vidět první tedy takový menší, menší souboj mezi Devilem a Tečkem, ale oba dva hráči v podstatě odešli téměř bez úhony. Ještě poslední maličkost na kráse, neviděli jsme do této chvíle životy, teďka už vidíme i životy. A my tedy uvidíme, jak se nakonec tady s tímhle prašerem vy, vypořádají na. Robotek je první hráč, který okusil Jaké je to dostat u MPčkem hlavu, ale to bohužel tak nějak bylo očekávané. Každopádně Frozen zase na dobré pozici. Frozen se tím našel velice dobré pozici, jak v první, jak první kole, tak také v tom druhém. A teď si připsal už třetí kill a také čtvrtou krásnou hlavu. A tohle už bude pro jak který má pouze jeden život, strašně těžká situace. A myslím si, že tady možná za malou chvíli uvidíme Ace. A je tam také Ace od hráče Frozen, který samozřejmě teďka v tuto chvíli reprezentuje status, Je to jeden z těch nejmladších hráčů na naší československé scéně, ale jak můžeme vidět, tak to vůbec ničemu nevadí. Forouzum teďka krásně obrátil zase tady tuto hru a máme tady tedy druhé kolo ve znamení Exatus a přestože tam nebyl ten nejlepší nákup, jaký bychom čekali, nebo spíše nemohli jsme tam nic moc víc čekat kvůli samozřejmě finanční situaci, tak tak to tady právě hlavně Frozen zvál úplně krásně. Na tom Bčkovém sajdu si našel opravdu dobrou, dobrou, pozici, ve kterého Inside Games neúplně dobře čekali. Mezi tím jsem tam přispsal 3-4 fragy, no a ten poslední, ten už byl velice jednoduchý, protože Ajo měl pouze jeden život. Teď se tentokrát oko snaží možná zastavit pressure z Inside Games, ty tentokrát ale nebudou mít tak dobrý nákup, jako tomu bylo v tom druhém kole. Vy jste každopádně hezky zabít také Deaglem uh, Devila, Znova tady máme tedy situaci, ve které Inside Games mají o hráče v poli víc, ale Tom Case, ten je na tom velice špatně. Pouze 6 životů dělí, hráče od, dělí tohoto hráče od hrobu. My tady uvidíme, jestli ještě něco málo vymyslí. Twista tady zasáhl jednoho z hráčů, byl to robutek, ten je teďka v tuto chvíli na 50 životech. Teď mu tady přichyt přilítá také podporný smoke, aby se tady nic moc nemohlo, vy, nemohlo stát. Twista mezi tím skáče zpátky do záchodu. No a samozřejmě robutek teďka nemůže nic moc vidět, ale tenhle granát, ou, oh, tenhle granát nebyl úplně dobře hozený. Tohle se Robutkovi úplně nepovedlo, to předpokládám takhle hodit úplně nechtěl. Ubylo si ještě dalších tady 10 životů dolů. No ale ten prašil se nám trošku zastavil a Robutek tady krásně mít velmi kily uh, killy. Otáčí jsou tady tuto situaci, tam byl krásně hozený flash od jednoho z spoluhráčů. To strašně pomohlo této situaci, no a Tomkej s těmi šesti životy teďka bude tedy poslední naději pro Inside Games a tento bude tím mít samozřejmě teďka strašně těžké. Myslím, že teďka možná i uvodil Frozena, který tam tak nějak ledabele skákal, ale myslím si, že Frozen Potom tom je dost dobře rozjetý a teď si za malou chvíli také připíše poslední kill v tomto třetím kole. Máme tady tedy druhý bod pro Extatus. Ti se teďka krásně, krásným způsobem otočili tento zápas a přestože přesto, prohráli to první kolo, tak netka druhá a třetí dej na její stranu. No a to čtvrté, by s největší pravděpodobností také mělo jít na tu jejich stranu, protože jak můžeme vidět, tak Inside Game samozřejmě v tuto chvíli nemůžou nic velkého nakoupit. Vidíme tam pouze 2 P250, -ky. ne, dokonce nakonec tři P250, ale to proti M4, případně také klidně i té MP7 by neměl, být zase nic tak velkého. No a jak můžeme vidět, tak to tady zrovna předvádí Zetko, který si tam připsal krásné tři fragy a poslední hráč v poli tedy byl Twista, tento samozřejmě také už nic moc nevymyslel. Tohle bylo samozřejmě velice rychlé kolo, Zetko tam možná, kdyby měl M4, M4 bez slumiče, M4, to znamená M4A4, 4 a 4 tak možná by zabil celou pětici těch hráčů. Nakonec se mu to nepovedlo, ale i tak, i tak, samozřejmě ten pressure, který tam přicházel, tam byl v podstatě no takový ten rychlý pokus na ten Bčkový plant, dokázal nějakým způsobem zastavit. No a zbytek, právě pokud se tak to byl oko, který už samozřejmě zbylé dva hráče, který tam tedy ještě z tu chvíli zbývali, postaral velice jednoduše. My tady každopádně máme páté kolo, to znamená první nákup s obou stran. A za malou tedy chvíli uvidíme, kam se toto kolo začne přelévat, protože to bude samozřejmě důležité kolo pro oba dva celky. Ani a, ani Exatus samozřejmě zatím tuto chvíli nevytvořili žádnou velkou finanční rezervu, to znamená, že pokud by ztratili a, tady toto kolo, tak je dost možné, že by se mož, museli zase potýkat s nějakou tou horší a, ekonomickou situacou, a, situací. Tom Case otevírá právě na jednom z hráčů, ale oko to tady velice pěkně, rychle vrací na Twistovi. Máme tady znovu situaci 4v4, no a bomba leží docela daleko. Teďka jeden z hráčů a je to tečko, ten se pro ní asi za malou chvíli bude chtít vrátit a uvidíme tedy kam, kam s ní nakonec půjde. Hráči se možná skrze konektor budou chtít ještě podívat spíše na ten Bčkový site, ale teď je všem jasné, že dva hráči budou u a, a dva také na Bčku. Takže pro Inside Game samozřejmě ne ještě úplně dobrá nebo spíše jednoduchá situace. robutek teďka taky samozřejmě slyšel už nějaké ty výstřely a bude teďka muset odolávat, teďka prešu z více stran. No, schytal, robu tak schytal nějaké ty zásahy, ale ještě stále žije, může pomoct svému týmu. Tady také Zetko pomůže nějakým tím flashem svému spoluhráči. To možná teďka v tuto chvíli zachránil život. Frozen teďka najitoval jednoho z hráčů, tím byl Ajo, ten je na 15 životech. Teď to tady zkouší přesmouk a našel tam nakonec právě Aja. Tomu posílá hlavu, šej to ale velice rychle právě na tomto hráči vrátil. Zetko společně s Okem ale zabíjí hnedka dvojici hráčů a teď už je to tady celé naše jdovi. Ten každopádně velice pěkně zabíjí robotka a má teďka tady klačou situaci 2v1 nevím, teďka musel určitě slyšet, že se tady tento uh, samozřejmě granát začal nějakým způsobem, teda spíše smokou. au, tedy defuzovat a tady velká škoda, oko to nakonec zvádl, tam mu přiletěl velice nepěkný nejt. Ubralo mu to na sedm životů, ale nakonec mu těch sedm životů stačilo. Že to tam nevymyslel vůbec špatně. Připsal si netka několik kilů, ale nakonec ten poslední důležitý nezvádl. A díky tomu, že samozřejmě oko měl v tuto chvíli i defuse kit, tak měl spousta času. Myslím, že i bez něj by to ještě z uh, nějakou tu rezervou stíhal. Ale to nám je teďka celkem jedno. Každopádně Inside Games tedy ztrátí, ztrácí další kolo, ale díky tomu, že jich ztratili teďka několik za sebou, tak si i v tomhle kole uh, budou moc tak nějak koupit, ale jak můžeme vidět, tak těch granátů tam není moc. Takže uvidíme, jak se bez těch granátů tak nějak poperou. Teďko se teďka vůbec ničeho nebojí a skrze smoke prošel uh, směrem na B a zabít tam právě z prvního hráčů. Ten byl robutek. Frozen to ale velice rychle vrací, přestože tam dostal nějaké ty zásady, tak to nakonec vrátil a v, v jeho prospěch. Frozen si připsal také druhý kill, ale Shade to vrací. Máme tady tedy znovu situaci 3v3. Tady vidíme Devila, který by se mohl právě postarat o jednoho z hráčů. Zitko si mezi ním také připisuje jeden kill. A teď už to tady bylo celé na Shadeovi a ten tady schytal velice nepěkný nejt od Oka, který velice rychle přispěchal zpátky na ten Bčkový site, aby tak nějak pomohl svým, svým spoluhráčům k, k dalšímu zisku bodu. Tentokrát tedy s číslem 5. Takže jak můžeme vidět, tak po prvních tedy sedmi kolech, především Frozen, neuskutečným způsobem zatím ovládá statistiku střelců, 12 kg. To je opravdu krásné číslo a myslím si, že teďka Frozen musí být tak nějak hodně pěkně potěšen s tím, jak teďka má ten aim v tuto chvíli a samozřejmě jak může také pomoct svému, svému týmu. O, a Zetko se tady hodil takový ten smoke, ve kterém v podstatě vidí ty nohy. On no, tam ten smouk sice je, ale je skrze něj vidět. To je takový ten speciální smouk, který se právě na overpassu občas hází, eh, háze, háže, pardon. A my tedy zatím uvidíme, jestli tedy TomCase ještě něco vymyslí, protože TomCase je teďka na deseti životech, což opravdu není hodně. No ale Zetko, jestli teďka nebude dál pozor, tak by to ještě mohlo pro ně dopadnout špatně, ale zase velice hezký podpůrný flash, díky kterému jeden z hráčů také padá. A Devil, přestože tam dostal velce, docela dost najitováno na 9 životů, tak si tam nakonec připsal jeden z killů, Zetko se mezi ním připisuje dvojici killů. No a zase, a jo, je poslední naděj pro Inside Games a tento bude mít zase strašně složité. Tam mu také přichází Molotov a on o tom asi možná ani nevěděl. Molotov ho docela dost no a Frozen, kdo jiný? Ten si připisuje tedy další kill. A v pořadí tedy už 13. No a když porovnáme statistiku nejlepšího a nejhoršího, 13 a pouze Tomky zatím je s jedním fragem. No, to je docela rozdíl, to je opravdu velký rozdíl na obou stranách, ale samozřejmě se to také velice pěkně tak nějak prolíná, co se týče i tabulky, e, samozřejmě získaných bodů pro týmy, 6-1, dosávadní skóre tedy ve prospěch Extatusu, který by si určitě chtěli hnedka v tomto prvním zápasu dnešního herního kola dojít pro vítězství. Devil k tomu také velice pěkně napomáhá dvojci kilů. Uvidíme tedy, jestli se nakonec připíše ještě jeden. Mezitím mezi Twist zabíjí jedno z hráčů a nakonec ne, nakonec Shade uh, ukončuje život tohoto hráče, získala alespoň jeho vypo. Bomba každopádně zase leží dozadu daleko, to znamená, že se jeden z hráčů pro ně bude muset vrátit, vrátit, byl to Twista. A teď tedy uvidíme, jak Shade společně s Twistem, který už tady mají alespoň nějakou tu zbraň, ještě zkusí nějakým způsobem možná i dobít ten Ačkový site. Tam můžeme vidět teďka v tuto chvíli jak Frozen, tak také Robotka. RobuTek je na docela dobrém místě, na kterém byl zase podle mě Inside Games nemuseli úplně tolik čekat. Přece jenom tam, než si zkontrolujete tolik úhlu, tak podle mě RobuTek je dostatečně kvalitním hráčem na to, aby to tak nějak stihl. Velice jednoduše a rychle pokrýt, takže uvidíme, jestli nakonec tento situaci vyhraje a nebo RobuTek a konec je to právě RobuTek. Ten měl opravdu dobrou, dobrou pozici, možná, možná, bylo ještě lepší to sledovat ze spolu, spolu Shade, protože Shade tam by mě zajímalo, kam se přesně v tu chvíli koukal. Třeba je Frozen, zabít také tečka, teď už je to tady zase celé na Twistovi a ten na malou chvíli sice uviděl Frozen v tom smouku, ale hned poté přišel takové, přišel takové, přišel taková samozřejmě sprcha kulek a ta ho poslala do dalšího kola. Sedmý bod pro Exatus, deváté kolo. Ve kterém ale Inside Games zase budou moc nakoupit, protože v tuto chvíli tady ztratili 7 za sebou a to znamená jediné, dostávají teďka největší v bonus finanční za prohru, jakou v této hře jde dostat, to znamená, že v každém kole by si nějakým způsobem už mohli nakoupit, nejsou to samozřejmě vždycky VIPa, ale i tak, to je takové to malá, malé znamení toho, že se týmu samozřejmě nějakým způsobem nedaří. Oko teďka možná až příliš agresivně zkoušel na někoho z hráčů. Shade mu to teďka velice pěkně vrací zase VIPem. Shade samozřejmě vypa ze strany Inside Games. Na druhé straně kdo jiný než Devil. Ten se nám předvádí už opravdu dlouhou dobu a řekl bych, že to je teďka jeden z našich nejkvalitnějších vypařů minimálně na československé scéně. Uvidíme teďka, jestli zase s VIPem předvede nějakou tu parádu, kterou nám už ukázal hned několikrát. Teďka tady bude možná menší souboj právě se Shadem. Tady bude menší tedy souboj vypařů. Shade už je na docela agresivní pozici a teďka tady přijde také Flash, ale ten mu vůbec nevadil. No ale nakonec Devil, nakonec Devil vyhrává tento souboj a zabíjí právě vypaře ze strany Inside Games a také získává tedy frak zpátky, protože oko byl minuláš příliš agresivní. A jo, mezi tím zabijí Frozen, ale zase robotek to velice rychle vrací, každopádně tohle už by mohlo být tak nějak, nějaký ten pršená Bčko. a tady je robotek na agresivní pozici, no. Tak teďka možná uh, až zbytečně agresivně, vůbec nevím jak se tam ten robotek v podstatě dostal. Zetko také samozřejmě teďka vůbec netušil, kde by se mohli nacházet jeho protihráči. Ti na něj už čekali v podstatě těsně před dveřmi, právě z tady tohoto uh, konektoru na to béčko. O, oh, a Devil teďka minul. V podstatě velice pomalinku a pozdě zareagoval, no, ale teďka už ví, že v podstatě nic moc velkého nevymyslí. To znamená, možná se ještě bude chtít počkat na nějaký ten exit frak, ale to je tak nějak jediné, co mu v tuto chvíli tady bude moc uh, být, protože nic jiného už to teďka v tuto chvíli nezbývá. Bomba tíká velice rychle. No a nakonec tady i Devil bude muset ještě trošičku samozřejmě ustoupit, protože bomba tíká docela rychle a rozhodně by nechtěla ztratit to VIPO, přestože tady mají nějakou tu finanční rezervu, tak není úplně velká. Přece jenom hodně z nich vždycky umíralo v těch kolech. Vždycky 3-3. No, tady ten jeden. No, řekl bych, že ty finanční, jakoby po finanční stránce na tom ještě nejsou úplně dobře. Je dobře, že právě Devil, který má tu nejdražší zbraň, dokázal dokázal nějakým způsobem tedy si ho save note a bude moct použít tedy do dalšího kola, to znamená, že v tomto kole ještě nebyl vůbec žádný problém eh, s nákupem. Každopádně pokud by prohráli toto kolo, to znamená kolo s číslem 10, tak tam už by nějaký problém samozřejmě byl. My tedy uvidíme, jestli se k tomuto problému nakonec eh, Extatus dostane, anebo Inside Game zase nějakým způsobem zav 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 zavrávají a bude to zase ve znamení Extatusu. Přestože Devil tam si připsal nějaký ten pěkný frak, tak to tentokrát nestačilo. A my tady máme tady číslo 10. Tentokrát je právě robutek, ten, co bude muset dělat ten boost jednomu z hráčů, tím, je, tím je Devil, no a ten by teďka tady mohl uvidět jednoho z hráčů, to je takého zabíjí, byl to Twista, mezi tím samozřejmě hází podpůrný smouk, aby se taky nikomu moc nedostal, Devil zabíjí také dalšího hráče, dobrá práce od tohoto snajpra. Nětka dvojice hráčů, tedy Inside Games už nebudou moc pomoct v tomto kole. No ale teďka možná až příliš zase agresivně Devil. Devil teďka až příliš agresivně chtěl jít ještě jedno z hráčů. Říkal si, dal jsem dva kily, dám také třetí, ale to tentokrát tedy nevyšlo. A tím pádem Shade se to velice rychle vrací, ale stále, stále, z 4v3. Mají toto kolo trošku lépe rozhrané. No a jak můžeme vidět také v chatu, tak Inside Games si vyžádali pauzu. Takže v příštím kole také bude pauza, to znamená, nevím teďka, jestli to taktická nebo technická. To se samozřejmě za malou chvíli také určitě nějakým způsobem dozvíme. Ale stále nám tady tady probíhá desáté kolo, ve kterém by se ještě Inside Games chtěli dostat k dalšímu bodu, protože pokud by se dostali v tuto chvíli k tomu bodu, tak by to pro ně vypadalo docela dobře, ale to by nesměl tečko umřít. To znamená, teď už je to opravdu celé pouze na Shadeovi, no a také na Iovi, který to budou mít opravdu těžké. ou, tady Shade bohužel minul. Docela, trošku řekl bych, jednodušší frak. No a tím pádem se teďka budou muset teďka ještě v rychlosti rozhodnout, co s bombou, protože jak můžeme vidět, tak 10 sekund to opravdu na žádný z těch plentů nebude. A dokonce, jak můžeme vidět, tak hnedka dvojce hráčů, trojce hráčů velice agresivně zkouší Shade, který je na záchodě a ten by tady mohl mít ještě na malou chvíli problém. Oh, ale to by nesměl dát takový flickshot, který právě v tuto chvíli dal. Neuvěřitelná, neuvěřitelná, dobrý, no neuvěřitelný frak ze strany Shade. Který tady, tady si nakonec po právu bude moc nekat toto vyporu dalšího kola, protože to, co tam předvedl, bylo opravdu neskutečné. A flick shot, který jsme teďka od tohoto hráče viděli, si myslím, že stojí za uznání. Každopádně, my tady máme tady ta pauzu. Uh, nikdo tady zatím nehlásil, jestli je to tady taktická nebo technická pauza, ale já budu doufat, že to ta pauza klidně, i kdyby byla taktická, tak nebude dlouhá a my se za malou chvíli budeme moct tady pustit do 11. kola. Každopádně zatím to tedy vypadá velice dobře pro tým Exatus, který už tuto chvíli tady získali větší polovinu, v té, tedy větší, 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 počet kol v té první polovině, než je tedy možné získat, to znamená, že už tuto chvíli ovládli tuto první polovinu. A teď už tady, uvidíme, s jak velkým náskokem. Zatím by to stále teoreticky mohlo skončit 8-7, což by pro Inside Games teďka mohla být asi ta nejlepší varianta, která by uh, jim tak nějak ještě, nebo spíše je, tak nějak vrátila zpátky do zápasu. Takže ta pauza opravdu nebyla dlouhá. My se tady za malou, za malou chvíli podíváme znovu uh, do zápasu, ve kterém se nám tedy představují týmy Extatus a Inside Games. A zatím to tedy vypadá hlavně velice dobře pro Extatus který po prvních 11 kolech, tedy 10 kolech, vyhrávají na mapě Overpass 8-2. A pokud by to mu tak šlo dál, tak si za malou chvíli budou moct připsat další důležité body do ROG Masters, ve kterém samozřejmě první čtverice první čtveřice týmu, která se probojuje na tyto pozice se bude moc podívat jako všeho hráči na Asus Finals 10, což by samozřejmě pro ně mohlo být dobrá zpráva. Každopádně teďka velice rychlá výměna hnedka několika fragů. Robotek tady nahytoval jednoho z hráčů na 32%, je to Twista, ale to zatím vůbec nestačí. No a oko, teďka velice agresivně zkoušel na někoho z hráčů a nakonec se mu to povedlo. Twista, ještě těsně předtím, než Shade zabil tohoto, tohoto hráče, tak si připsal alespoň ten jeden frag. A robutek zase velice agresivně, tentokrát mu to vychází, zabíjí alespoň jenom z hráčů. No a jo, to je teďka poslední naděje pro Inside Games. A tento bude mít zase strašně složité. My tady uvidíme, co teda ještě s tímto AK, které má vymyslí, protože teďka už v tuto chvíli v podstatě nemá ani bombu ve svém držení. A to je ten největší problém, který má, protože jak můžeme mít tak Zetko tak a také robutek se nachází v docela dobrých uh, pozicích. Teďka uvidíme, jak to tady zvládne Zetko, protože ten uh, by si na tohoto hráče mohl docela jednoduše počkat a také tomu také. Společně s Frozenem nakonec tedy Frozen uh, zabí uh, tohoto posledního hráče z ten Inside Games. Máme tady tedy devátý pojď pro Extatus a také neúplně v finanční situaci ze strany Inside Games, protože ti přesto, že tedy uh, po další době vyhráli nějaké to kolo, tak uh, v podstatě jenom jediné co, tak získali ten jeden bod a potom také ale samozřejmě přišli o nějaké ty uh, finanční výhody, které, se tak nějak, které byly tedy zpěty s těmi sedmi prohranými koly. To znamená, že teďka s, tím, uh, s těmi financemi na tom budou ještě trošičku hůře. Ale jak můžeme vidět, tak oni se vůbec ničeho nebojí a právě díky tomu, že nemají dobré, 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 dobré zbraň, tak se snaží alespoň velice rychle, rychle dobít dopředu, což se jim tak nějak alespoň z části daří. Jeden z hráčů padl, ale to je bohužel málo. Devil se připsal další tři fragy no a máme tady desátý bod pro Ekstatus, který tedy už v první polovině získali dvojciferný výsledek na svoji stranu a to je dobrá práce pro uh, tento český celek. My se tentokrát podíváme do dalšího kola, ve kterém tady oba celky budou mít zase nějaký ten uh, lepší nákup. Přestože tady IO a ještě také Shade nemají vůbec žádné granáty, tak alespoň mají nějaké ty lepší zbraně. Máme tam čtyři, vidíme tam čtyři AK a také jedno Vipo. Takže uvidíme, jak tady s touto kombinací Inside Games potrápí svého soupeře. Ale zatím, jak už jsme několikrát tady naznačili, to vypadá velice jednostranně a Exatus jsou na této mapě, na této mapě Overpass velice dobře připraveni na svého soupeře. A Inside Games mají opravdu docela velký problém. Tečko tentokrát zahlásil pauzu, to znamená, že zase tady bude nějaký další problém. Řekl bych, že to teďka už je čistě ryze, e, ryze e, technický problém. No, robůtek zase agresivní pozice. Ten se vůbec ničeho nebojí. Až neuvěřitelný pozice, ve kterých je. No a Tom Case nakonec, nevím jestli trefil i Robutka na o, ty tři životy dolů, nebo ne, ale Řekl, řekl, bych, že snad, jo, snad, ho i trošičku dřív viděl, ale tak nějak asi nepočítal s tím, že by tam někdo takhle z hráčů se mohl nacházet. A tady zase Devil velice agresivně dozad, zabíjí prvního hráče, tím byl Shade. Zbíle trojice hráčů se tam bude chtít nějakým způsobem dostat, alespoň skrze short, ale to se jim také úplně dobře nedaří. Oko. Ou, oh, ale teďka dobrý spray od Tom Ale to je tak nějak všechno, co ze strany Inside Games přijde, protože máme tady jedenáctý bod pro exstatus uh, Extatus a řekl bych, že velice teďka jednostranná hra. Jak můžeme vidět, tak teďko, tentokrát tady chybí samozřejmě jeden hráč ze strany Inside Games. Uh, je, to, uh, je to, hráč IO, který evidentně ten, který má nějaké ty problémy. A ty musel teďka samozřejmě v rychlosti vyřešit. Budeme, no, že to asi restart, restart CS Při nejhůře restart počítače, to znamená, máme tady teďka zase nějakou tu pauzu, která ale doufejme nebude dlouhá. No ale co můžeme vidět, tak je také to, že tady máme předposlední kolo v první polovině a ten nákup ze strany Inside Games tentokrát zase nepřijde nejspíš. Je dost možné, že tedy si nechají ten pořádný nákup až do toho posledního kola, to znamená, že toto, uh, toto 14. kolo by mělo být zase velice jednoduše ve znamení extratusu, protože tam na ně budou případně uh, čekat pouze nějaké ty pistolky. A to už jsme tady viděli několikrát a nikdy. Nikdy to tak nějak moc extratus nepotrápilo. Na druhé straně můžeme vidět tentokrát tedy už dvojci VIP, jak Frozen, tak také Devil se nám chtějí předvést touto zbraní. A přestože tedy Frozen hnedka v prvních několika pár kolech a, si získal docela dost počet fragů, tak teďka právě Devil, to je hráč, který ho pomalinku ale jistě dotahuje. Na druhé straně, pokud se nepletu, tak Shade, který má nejvíc fragů. Nejsem si úplně jistý, kam se zařídí, a jo, ale jak můžeme vidět, tak 3-4 fragy, Twista. to není úplně moc. Stále tady tady máme pauzu a také tady stále máme první zápas dnešního herního kola, ve kterém se nám tady představili týmy Extatus a Inside Games. Pokud vás zajímají, které další celky se nám tentokrát nebo spíše v dnešním, dnešním večerem představí, tak to budou Inside Games, který se postaví, tedy Inside Games Esuba, která se postaví proti Zero Damage a poslední zápas, který se bude tak nějak odehrávat kolem 22. hodiny, bude Esuba proti Gunrunners, což je minimálně pro mě docela zajímavý zápas a já doufám, že se na ně také budete nějakým způsobem tady účastnit minimálně skrze tento stream a skrze chat, který samozřejmě je vám zcela k dispozici a také samozřejmě budu velice rád pokud i klidně v tuto chvíli řeknete jaký je váš favorit jak tohoto zápasu, tak klidně právě celé ROG Masters která, jak už jsem řekl, vyvrcholí v, a, vy, vyvrcholí asu, vyvrcholí v podstatě lankou vyvrcholí, As, akcí Asus Finals 10 ve Svitavách, která se uskuteční už na konci června, takže pokud ještě stále přemýšlíte, jestli bude má smysl nějakým způsobem jet na tuto akci, tak rozhodně má. Rozhodně má, protože je to neskutečná akce, neskutečná akce jak pro hráče, tak také pro diváky a myslím si, že také je jedna z nejlepších akcí, co se týče takhle gamingu u nás, takže budu velice rád, pokud se tam tak nějak společně všichni třeba potkáme. Každopádně my tady máme tady stále první zápas a stále nám chybí jeden hráč, tím je Ayo. Evidentně restart počítače trvá trošičku déle, pokud samozřejmě jde o restart počítače. V zatím vidíme spousta přizímců, jak Extatusu, tak také Esuby. Někteří samozřejmě budou v poslední dnešním zápase kolem 22. hodiny fanit i Gunners. Takže uvidíme, jak to taky nakonec bude. My tady máme stále přerušení zápasu, z technického důvodu. Protože přece jenom ve hráči se proti Exstatusu, který i tak je opravdu dost rozjetý a ani ten pátý hráč možná nezastaví, se hraje velice špatně. Takže uvidíme, jestli nakonec ten restart pomůže, alespoň nějakým způsobem Ajovi k tomu, aby se ještě nějakým způsobem rozstříleli, rozstřílel celý zbytek i týmu a tak nějak se ještě vrátili do tohoto zápasu, protože zatím 14. kolo 11:2. No a pokud se ještě EXTATUS připíše zbylé dvě kola na svůj, ve svůj prospekt, tak to budou mít opravdu velice, ale opravdu velice pěkně rozehrané. Protože když to tak nějak spočítáme, tak 12. kolo by měli získat, řekl bych docela jednoduše, protože teďka ten nákup nepřijde nejspíš. Rip internet. A ah, dokonce, takže ne pouze počítač, ale už i internet. Takže uvidíme, jak to nakonec tady Inside Games vyřeší. Ale jak už jsme tady říkali, Čty, tady teďka 14. kolo bude nejspíše tedy vyznamení pouze pistolek, protože tam teďka nic moc neuvidíme. a 15. kolo tam to bude taková alespoň to, ma, ta malá naděje, že by alespoň to poslední kolo v té první polovině šlo na jejich stranu, a potom teda samé, potom to samozřejmě bude celé stát na pistolkách, protože pokud by eh, incidentem ztratili ty pistolky, tak eh, by to pro ně už bylo opravdu velká, velká ztráta myslím si, že tam by už se tak nějak i rozhodl tento zápas. Jak můžeme samozřejmě vidět, tak oni vyhráli ten, ty pistolky i tady, v té první polovině a nakonec to nestačilo. Inside Games 3 uh, uh, Extatus hnedka v tom druhém kolu dokázali otočit právě díky aj Ace, eh, který nám předvedl Frozen, což je samozřejmě nejmladší účastník. Uh, snad celého uh, tady tohoto, uh, co, celé této ligy. Nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že tomu tak je tomu také. Takže na věku tak úplně nezáleží a Frozen nám opravdu předvádí, že je opravdu velice kvalitním hráčem. Každopádně stále tedy čekáme. No. A nevypadá to úplně dobře. Nevypadá to úplně dobře, protože, jak jste si možná také i vy sami přečetli, tak jeden z hráčů ze strany Inside Games, přesně IO, tak tomu nějakým způsobem teďka v tuto chvíli odešel, odešel internet. Zkouší volat tady samozřejmě poskytovateli a podobně, ale to je bohužel velká škoda, protože tady máme takový samozřejmě trošičku větší pauzu díky tomu, která samozřejmě není zaviděna ani na našich stranách, ani na stranách většiny hráčů se to tak občas stane, většina z nás už někdy zažila problémy s internetem, takže tak nějak už chápeme, že to není nic příjemného, hlavně když se hráči zkouší koncentrovat na hraní, tak je to tak trošičku pozastaví, takže uvidíme, jak nakonec tady po té pauze, jak to nakonec bude vypadat, ale řekl bych, že stále status mají dostatečně velký náskok a hlavně pokud opravdu půjdou proti pistolkám, což tak nějak i naznačuje ten bike, který má v tuto chvíli Tomcase, ten má pouze také a také Smoke, tak si myslím, že i kdyby se tak nějak trošičku rádi ze strany to stuhli, tak po tom prvním kole, ve kterém budou mít výhodu těch zbraní, se velice rychle rozhrají a bude to pro ně naprosto jednoduché kolo. Bohužel vůbec nevíme, no. V tuto chvíli vůbec nevíme, kdy a jak se tedy a jo, vrátí do hry. Je škoda, že právě třeba je, coach ze strany Inside Games nedohraje zbytek tohoto zápasu, ale je dost možné, že si na, na pozici Aja samozřejmě nevěří. Je to samozřejmě tak nějak logický. Ale Inside Games na druhou stranu samozřejmě nechtějí tento zápas jenom tak vypustit a chtějí ho ještě tak nějak dohrát. No, a tady to takhle zatím vypadá, že tady možná bude i náhradník ze strany tady Inside Games, takže uvidíme, jak to tady nakonec Inside Games dohrají, ale to samozřejmě pro ně velká škoda, Jak už jsme tady řekli, další dva zápasy by měly začít kolem 21. a 22. hodiny. Každopádně, samozřejmě, jako vždy uh, počítejte vždycky těm, s těmi 15 minuty navíc, co znamená 15 minut většinou na tu rozehru. To znamená, první zápas by měl začínat zhruba 21.15, druhý 22.15. Takže kolem uh, 11. by tento herní večer samozřejmě zase měl nějakým způsobem skončit. Každopádně, pokud tady budou přetrvávat tady ty technické pauzy i třeba u těch dalších zápasů, tak se nám to samozřejmě nějakým způsobem natáhne, ale já budu doufat, že tohle je v podstatě i z naší strany největší smůla, co se týče techniky a příští zápasy už budou ocípat a uvidíme maximálně tak velký množství fragu a krásných akcí, které jsme už i v tomto zápase určitě viděli. Můžeme tedy znovu vypíchnout třeba ten Ace ze strany Frozen ve druhém kole, který tak nějak zapříčinil ten obrat ve skóre, protože první zápas, samozřejmě první zápas, ne, ne, první kolo tedy získal, získali Inside Games na svou stranu, ale hned poté tedy ztratili velké množství kol, bylo to 7 kol v zradě, potom ještě získal nějaký ten kol, nějaké to kolo navíc, ale potom zase po většinu tady zápasu vládne zatím Exatus. A řekl bych, že za malou chvíli, až se nám tady napojí, uh, za malou chvíli, až se nám tady napojí uh, host ze strany tady Inside Games, který tedy společně s, s hráči dohrají tento zápas, si myslím, že Exatus už jsou dostatečně dost rozetí na to, aby se nějakým způsobem uh, mohli za malou chvíli radovat z výhry. A my se tak netrápili tady s nějakým uh, větším dilem, který mi nám tak nějak tím pádem vznikl. Jak to tady vypadá, tak za malou chvíli už tady budeme pokračovat. Náhradník už se pomalinku i připoje na tým speak, to znamená, předpokládám, že už to nebude trvat dlouho a budeme pokračovat v tomto zápase. Za chvilku se nám tedy rozjede 14. kolo, ve kterém tedy už podle nákupu se bych tak nějak si dokázal, bych dokázal predikovat, že tedy opravdu už půjde pouze o nějaký ten lehký nákup, to znamená, budou to pouze pistolky, možná flash, smoke navíc, ale důležité tedy bude pro ně až to 15. kolo, ve kterém tedy přijde velký normální full buy a tam to bude opravdu důležité, protože pokud by Exetus vyhráli 13-2, tak si myslím, že tam už by bylo téměř rozhodnuto, ale už i 13-2 jsem párkrát komentoval, na nakonec tomu tak rozhodně nebylo a přišel tam ještě velký obrat. Uvidíme tady si Inside Games s náhradníkem, který se za malou chvíli připojí, ještě tady vykřesají nějakou naději pro svůj celek a také pro své fanoušky. Ale zatím tedy všechno nasvědčuje tomu, že by si Extatus měli zvládnout a měli také dojít pro výhru v tomto tedy prvním dnešním utkání. Ale samozřejmě rozhodně nechci žádným způsobem předbíhat. A my tedy uvidíme, jak to nakonec tedy všechno bude. A hlavně, kdo nakonec tedy bude náhradník, to mě taky docela zajímá, jestli to bude uh, někdo, kdo uh, bude hrát podobně jako Ajo, anebo to bude teďka čistě prostě náhradník, který to nějakým způsobem dohraje. Těžko říct. To se teďka v tuto chvíli samozřejmě nerozvíme, ale doufujeme, že za malý okamžik už to budeme vědět určitě. A nám už tedy nezbývá nic jiného, než teda v tuto chvíli e, počkat na to, toho náhradníka. Kdo jste právě v tuto chvíli přišli, tak stále tedy sledujete ROG Masters. Máme tady další herní večer, ve kterém se tedy e, postaví hnedka několik celků a budou se tak mě, a budou bojovat o důležité vítězství a také body na postup na Asus Finals 10 ve světávách, který se uskuteční už za necelý měsíc, to znamená teďka už tady tyhle body jsou opravdu důležité a už tak nějak trošku řekl bych krájí ten v podstatě ten postupový post a ne a neúspěch v podstatě, takže uvidíme jak to nakonec po tady tomto herním večeru bude. Samozřejmě tabulku, když tak můžete tady najít na stránkách Hitpointu, takže po dnešním herním večeru by se měla nějakým způsobem aktualizovat. Chybělo tam spousta výsledků, ale po dnešním večeru už by to tam tak nějak snad měla nějakým způsobem režie tedy všechno dodat, aby jsme tak nějak všichni věděli, jak na tom všechny celky jsou. A zatím bych řekl, že na. Na prvním místě se pohybuje, pokud se napletu, eSuba uh, společně s Inside Games, který si připsali spousta výher. Uh, potom Gunners, ti tam v podstatě nemají zase spoustu zápasů ještě odehraných, ti to teďka postupem času uh, se snaží dohrávat, takže tam si nejsem úplně jistý, jak tam byly ty výsledky. Takže, my tady máme tady posledního hráče, tím je A, a s tím tedy uh, Inside Games se budou snažit uh, dobít tento zápas. To znamená, za malou chvíli nám tady začne 14. kolo, <laughs> ve kterém se tedy. Ečko, Který normálně tedy Inside Games ne nereprezentuje, bude snažit nějakým způsobem e, dobít e, jeden z těch tedy plentů a ukázat tedy i možná Inside Games, jak se to hraje, jak se to má dělat. Každopádně proti tedy silnému nákupu ze strany se to rozhodně nebude, s, nebude žádná lehká práce a my tady uvidíme, jak se tedy s tím Inside Games tuto tu chvíli poperou, jak můžeme tady vidět, tak to bude velice rychlý pressure na ten Ačko, i tady Bčkový side a to bude pro ně opravdu strašně složitá situace. Zetko, každopádně se připravil nakonec jenom jeden frak, nechal tady netka dvojci, dvojci, hráčů a Tečko je právě ten hráč, který zabíjí alespoň jedno z nich. No ale netka poté velice rychle padá. Bomba byla každopádně položena, což už pro ně tak trošičku je úspěch. Frozen teďka nepředvedl úplně ten nejlepší aim, ale to vůbec nevadilo. Hlavně, že nakonec zabil právě Tom case. a v tuto chvíli teďka už může velice jednoduše a rychle defuznout tuto bombu. My tady máme po tedy další pauze dva, další bod pro X-Status. a také poslední kolo v první polovině. Tentokrát tedy se samozřejmě Inside Games budou moc nakoupit docela jednoduše. Vidíme tam uh, samozřejmě u Shadea u koho jiného než uh, uh, to vypo. No a potom také 4 AK a spousta granátů. Ale teď tedy uvidíme, jak se tady s tímto velkým a důležitým nákupem tedy Inside Games poperou, protože pokud by ztratili i tento bod, tak je to už opravdu fatální a řekl bych, že tam už uh, by jim nic moc už úplně nepomohlo. O, tady další velice pěkný boost. Mně se líbí, jak, inside, tedy, jak jak Extatus předvádí tady tyto boosty, které v podstatě normálně s uh, hráči úplně nepředvádí. A tentokrát to tady předvádí úplně, prá, uh, úplně krásně. Tak uvidíme možná Ečka, který na tady tohle doplatí a nakonec ne. <laughs> nakonec, nakonec Ečko šel až tu chvíli, když to bylo v pohodě. Ale Frozen, Frozen ho zabíjí za jakékoliv situace. Takže tady zase Ečko nemohl tak nějak pomoct teďka svému tuto chvíli týmu. Takže zase Inside Games zrají o hráče v poliméně. A teďka tady v té zbylé čtverici to budou mít opravdu složité. Tady možná zase až zbyte zbytečně chtěl jsem říct agresivně oko. Ale nakonec to byl právě oko, který tam zabil jednoho z hráčů. No a teďka už teda zbalá dvojce hráčů, nakonec tady pouze tečko. Tady je tady poslední naděje ze strany Inside Games a to tento bude mít opravdu těžké, protože jak můžeme vidět, tak robu, tak se nachází na docela dobrém místě. Nakonec možná ten skok. Chtěl jsem říct, že možná ten skok nakonec bude stát život, ale nakonec ne. Robu, tak se tady připsal poslední kill v, tomto, v, této první polovině, ve kterém tady Exatus vyhráli 13-2 a mají neskutečným způsobem rozjetý a dobře rozehraný tento zápas. Takže pokud vyhrají v tom příštím pistolkovém kole, tak si myslím, že už je opravdu rozhodnuto. Protože 13-2 to je náskok, který rozhodně tak silný celek jako je Extatus by neměli za žádných okolností ztratit. My tady uvidíme, jak se jim to nakonec podaří. Jak jste mohli v tom 15. kole také vidět, tak se nám sem už i připojil jeden z hráčů, dostane ze Zero Damage. Ti už, se by, ti už, by, se samozřejmě nějakým způsobem také chtěl rozehrát, říkal si, že už je 9, už se budu moc rozehrát, ale tomu tak bohužel ještě není. Nám tady teď teďka v tuto chvíli tady začíná druhá polovina. Ve kterém tedy, tedy Extatus tentokrát se budou snažit dobývat jak ten Ačkový, tak také Bčkový plant. A jak můžeme vidět, tak tentokrát to vypadá spíše na ten Bčkový plant. Robutek tady bude samozřejmě házet i velice pěknou Molotov. A mezi tím Devil s tekem se pomalinku ale jistě bude chtít dostat na ten Bčkový plant. což se mu nakonec docela dobře podařilo. Tam sice přišel takový podobný v podstatě boost, jako tomu bylo i v tom prvním kole. No ale nakonec Ačko. Nakonec Ačko je ten, kdo otevírá. No a společně s Shadeem a Tom jsem si připsali další velice pěkné hlavy. No a Zetko, přestože tady nakonec zabil alespoň jednou z nich, tak tohle bude taky nakonec bot pro Inside Games. A ti by se ještě rozhodně nějakým způsobem chtěli vrátit do zápasu. Uvidíme, jestli jim to nakonec vyjde nebo ne. V tom Case tady měl samozřejmě spousta času na, tu, na ten defuse této bomby. Ale 13-3, no, uvidíme. Samozřejmě, pokud by teďka vyhráli spousta kol za sebou, tak v tom zápasu se hnedka, jsou hnedka zpátky. Stačí teďka vyhrát 5-6 kol, potom klidně zase jedno ztratit a potom dalších 6-7 kol. No a máme tady opravdu dramatické finále tohoto zápasu. Takže páni, nebudeme přibíhat. Rozně v tomto kole Extatus nechtěli nic moc velkého nakupovat a to z jednoho prostého důvodu. V prvním kole jim tam samozřejmě byla položena, nebo spíš oni položili tu bombu. Tím pádem v tom třetím kole už budu mít na AKčka. na AK -čka, na AKAčka, což pro ně samozřejmě je strašně důležité. Robutek, každopádně zabíjí alespoň jedno z nich. No a nakonec Frozen možná zase i položí tu bombu, což je pro ně zase nějakým způsobem finančně lepší situace. Jsem teďka najítoval jednoho z hráčů, ale to zatím tuto chvíli úplně nestačí. jsem dokonce získali zbraň, byla to MP7, čka, ale tam mu tuto chvíli úplně nestačila, ale oko! Tady zabíjí netka dvojci hráčů a teďka to je tady Ečko proti Okovi. A my tady uvidíme, jestli to bude oť, právě Ečko, který teďka v tuto chvíli tak nějak host za jednoho z hráčů ze strany uh, Inside Games. A nakonec to je právě Ečko, který zabíjí oka. Ale i přesto, že tedy tady nakonec uh, Exstatus v podstatě ztratili všechny hráče a také tady toto kolo Tak na to, že tam nebyl vůbec žádný velký nákup, tak tohle bylo dobře zahrané ze strany Extatusu Tohle bylo velice pěkně zahrané Máme tady tedy další bod pro Inside Games, ale teďka, jako jak můžete vidět, tak ten nákup už samozřejmě ze strany Extatusu může přijít Na druhé straně Inside Games tam nebudou mít úplně ten nejideálnější nákup, vidíme tam, že TEčko bude teďka muset si ponechat FAMAS, který v podstatě uh, si uh, musel nějakým způsobem teďka koupit společně s nějakými těmi granáty. Vidíme tam také UMP, takže ten nákup není úplně ideální. No a proti pěti AK by to mohlo být docela problém. Tady a každopádně Ečko tam najítoval jedno z hráčů. Možná tady tenhle granát bude stačit a nakonec tomu také. Ečko tímhle granátem zabíjí znovu tedy oka. To byl také duel uh, v podstatě na konci toho minulého kola. Šej tady až příliš agresivně. Frozen si ho velice jednoduše skrze ten smoke našel. Máme tady tedy znovu situace 4 tom case stojí také trošičku agresivněji, řekl bych, na tom uh, uh Bčkovém Ale to v tuto chvíli samozřejmě ještě vůbec nevadí. Robutek to tady zkouší trošičku alespoň nějakým způsobem nalákat na sebe. Ale jak můžeme vidět, tak právě skrze short se tady blíží netka trojce hráčů a tohle bude velká, uh, velká, uh, velká, porce případných killů právě pro téčka. Ten už samozřejmě teďka v tuto chvíli musí tušit, že to tady bude nacházet většina hráčů, ale Zetko. Ten tady velice rychle vrací na tomto hráči. Ale tady samozřejmě přijde nějaký ten postup skrze ten čor na ten Ačkový site. No ale dozad by se jim tam za malou chvíli mohl dostat jeden z Tím je to je Twista, který se tam, ne, je to Ečko, který se pomalu ale jistě vrací z toho longu. Ale evidentně se to jeden z chce pohlídat. Devil. Krásnou hlavou zabije jednou z Tím byl Case a teďka tady, tady máme situaci 4v2. Nakonec právě Ečko z toho longu zabíjí alespoň jednou z Robu, tak mezi ním zabít Vista a teď je to tedy celé na Ečkově. Ečko. ještě dalšího hráče. Jeden z hráčů Zetko je na devíti životech, ale nakonec ten granát bude stát život právě Ečka. Máme tady po delší pauze, tedy další bod pro Exatus, který získává 14. bod a už pouze dva body je dělí od vítězství v tomto zápase proti týmu Inside Games. Samozřejmě co hůř, tak ten nákup ze strany Inside Games vůbec není dobrý. Vidíme tam samozřejmě teďka tuto chvíli největší force, který mohl i získat. To znamená, vidíme tam nějaké ty dígly, nějaké ty granáty, ale to je tak nějak všechno, co teďka samozřejmě Inside Games můžou nakoupit. Devil zase samozřejmě velice rychle otevírá. Ten tam to kolo zvádl velice dobře. Robotek zase vůbec nic nepodceňuje. Přijdeme, že Robotek hraje hlavně na ty zkušenosti, což mu většinou teďka po, poč, uh, v podstatě stále vychází. A Shade tady v 5 se mnou ukázal zase tu sílu této zbraně. Tady tuhle zbraně mám taky velice rád. Tady tenhle granát by nemusel zase tak moc bolet, ale co bolí, tak jsou ty kulky právě od AK. To tady znovu, para, znovu padá. No a T a Tom Case, Poslední naděje pro Inside Games, aby tady nepustili jak status uh, opravdu velkému náskoku, co se týče uh, matchpointů, které by tady za malou chvíli mohly přijít. Devil, další frak. Další frak pro tohoto snipera, který teďka samozřejmě Vipo nemá ve své moci, ale i přesto rozdává v podstatě podobné množství kilů. No a téčkovi nezbývá nic jiného, než tady tak nějak sjíždět na této zkuzavce, protože samozřejmě ví, že ze 14 životy toho moc nevymyslí. Myslím si, že udělal víc než dost. Má jeden frak na svém kontě, také získal AK od jednoho ze svých protihráčů, takže v podstatě udělal všechno, co musel, teda všechno, co mohl. No ale ten 15. bod, který jim tam za malou chvíli bude svítit, to rozhodně není úplně fajn. To rozhodně pro hráče Inside Games není úplně dobrá situace a hlavně teďka i po psychické stránce jim to rozhodně nepomůže, protože ví, že teďka v tuto chvíli, když udělají jedinou malou chybu, tak to pro ně bude moc být konec tohoto zápasu. No a hlavně co hůř, zase, jak můžeme vidět, tak ten nákup tam nebude ideální hnedka u trojce hráčů. Přestože tedy Téčko alespoň koupí jednomu z nich FAMAS. Tak jak Ečko, tak také Twista tam nebudou mít na žádný velký nákup, pouze tedy Shade zvolil Vipo a uvidíme tedy, jak to s ním nakonec tento hráč vymyslí. Každopádně Extatus mají opravdu velkou, velkou porci kol k tomu, aby tady nakonec získali ten důležitý 16. bod na svoji stranu a pokud teďka tady Inside Games nepředvedou něco, na, něco neskutečného, tak by za malou chvíli podle mě si měli uh, Extatus tedy dokráčet uh, pro zisk uh, v tomto zápase. Shade uh, by rozhodně ještě v tomto zápase chtěl něco málo předvést. I proto zabije jedno z tím byl Devil. Vy jste se ale ke zbraně od Davila rozhodně v tuto chvíli nebude moc dostat. No a Extatus teďka zase samozřejmě skrze konektor se možná budou chtít uh, projít. Zpátky na ten bačkový site. Tady jak Frozen, tak také právě oko s bombou. A jak to tak vypadá, tak to opravdu tady půjde skrze short a také možná skrze monster právě na ten B site. Uvidíme tady teďka Frozna, jak to tady zvládne. Tady možná přiletí i nějaký ten zase podporný flash. Od jednoho zase spoluhráčů, nakonec ne, nakonec ten tam nepřichází. Ale Twista, to je právě ten hráč, který ještě v tuto chvíli nemá žádnou primární zbraň, ten má pouze tu 5-7, což ale v tuto chvíli vůbec nevadí a zabije jednoho z hráčů. Robutek tedy padá, nebude moc pomoct svým, svým, sou... tedy svým spoluhráčům. Rosen už také schytal nějaký ten zásah. Tčko. Zabí také OK. Mezi tím Shade zabí, zabíl, zabil Zetka, no a také Tom Case nakonec zabí Frozna. Takže nakonec zcela čisté kolo ze strany Inside Games, přestože většina hráčů byla nahitovaných, tak tohle kolo nakonec ovládli. A podívej, podívejme se na to, přestože tedy Inside Games jsou na straně CT, tak teď to tak vůbec minimálně, co se týče nákupu, nevypadá, protože tam vidíme čtyři AK, také je jedno vypo. To je opravdu spíš, jak kdyby byli teroristé. Každopádně samozřejmě pro většinu hráčů minimálně na této úrovni je e, AK lepší zbraní než e, případná ta M4. Teďka tady přiletí nějaké ty molotovy, nějaké ty fleše, no ale Twista nakonec, nakonec měl to štěstí. Každopádně Robutek to vrací na tečkovi. A bomba má za malou chvíli možná bude položena. Twista teďka je jediná naděje právě pro, za, pro zabránění minimálně položení té bomby. A tady máme tady znovu situaci 3v3. Teďka už tedy 3v2, Shades zabíjí jednoho z hráčů bomba ani není položena. To je opravdu velká, velký problém pro, uh, pro Ekstatus. No a také tedy poslední naději teďka v tuto chvíli Zetko a tento bude mít proti třem hráčům velice těžké. On se v podstatě z této pozice nemůže ani nikam pořádně dostat. Takže teď to bude o tom, jestli si nepřepíše aspoň jeden nebo dva kily. Tomkej se velice jednoduše zase vrací zpátky, nechce nic nechat na hodě a nakonec je to Ečko, který zabíjí tohoto hráče. Máme tady tedy další bod pro Inside Games, který rozhodně ještě neřekli poslední slovo v tomto zápase. Ale Ekstatus se tím stále má opravdu velký náskok a myslím si, že teďka už opravdu uh, jenom můžu tak nějak vyčkat. To znamená, teďka sice koupili, nemají tam úplně největší počet granátů, to znamená, mohli klidně zvolit ještě to jedno Eko, ale oni, i když prodají tohle kolo a potom si dají klidně i dvě Eka, tak to stále bude nějakých třeba 15-9 a stále tam budou mít velkou, uh, velkou tu rezervu, kterou si vybudovali díky té dobré uh, první polovině. No a jak můžeme jít, tak Zetko. Ten teďka zabíjí jednoho z hráčů, tam byl dobře hozený flash. Nakonec Zetkoji přes smoke zabije Ečka. No a tohle už vypadá zase velice dobře pro Extatus, protože teďka vyhrávají, čty nebo mají teďka v situaci 4V2, nakonec 4V, tedy 3V2. to bylo aspoň jedno z nich. Ale stále se na tom Bčkovém side nachází úplně sám. Jeden z hráčů, a tím je Frozen, se teďka musí vrátit aspoň pro bombu. Uvidíme, kam s ní nakonec půjde. Vypadá to, že zpátky zase na ten Bčkový side. A to tady bude celé na Devilovi společně s jedním z dalších hráčů, byl to Zetko. Teď tedy samozřejmě bude muset Zetko právě přispěchat s tou bombou a bude, chtít, bude jich, bude jich chtít i samozřejmě položit. Shade se z ní dostává do okna, ale to je tady poslední radě pro Inside Games a ten to bude mít strašně složité. Samozřejmě nenech, už ví, že to poslední kolo a tím pádem bude muset hrát i s VIPem, trošičku více agresivnějc. A tady toho zazubování samozřejmě jeden z hráčů slyšel. Tady za rohem se nachází právě Devil, no, ale nakonec možná neslyšel. To mě docela překvapuje. Wow. <laughs> tak teďka nakonec tedy Devil nezachránil svého spoluráče, ale to v tuto chvíli vůbec ničemu nevadí, protože i přesto tedy uh, nakonec tedy Exatos vyhrávají proti týmu Inside Games v tomto našem prvním uh, večerním zápase. My se za malou chvíli podíváme na další zápas, ve kterém se nám tentokrát tedy postaví týmy Esuba uh, proti týmu Zero Damage. Vy nikam neodcházíte, dejte si krátkou pauzu a my se za po této kratší, doufejme, pauzu vrátíme z další porci CSGO.